už máme připravenou kategorii B. Jak to zde dopadlo? Na třetím místě pár číslo 25. Marek Jurek. Kdo je na místě druhé? 28. Je to páté finále, ale ještě nám chybí body. Abychom postoupili do vyšší třídy. Gratulujeme. Medaile diplomy a produkty to Palavera. Nás čeká fanfára. Oni už to ví. Pár číslo 24.